To je ono. Proto je důležité si prostě dávat pozor, jo, takhle pořád. Bože, tady to je strašný psycho. To je fakt hrozný. Ještě tady to, že... Ne, já se toho bojím, tady toho železa prostě jít ho vykopat, když tady ta láva takhle zuří. Víte co? Položíme si tady ještě tu pec. A ještě takhle jedny železa vykopeme. Teda vypálíme. Z nich si uděláme kýbl. Ten naplníme vodou a zalijeme tu lávu. Ale najednou strašný pokles FPSek. Najednou mám 30 FPSek, tyjo, to jsem... Dobrý, už jich mám zase 160. Já jsem si říkal, jo, našel jsem FPSka, jsou vlevo nahoře v druhém řádku, jo? Pak jsem to viděl ve videu, já jsem, nevím, jak jsem z toho mohl nevšimnout, jsou vlevo nahoře druhý řádek v F3. Odkopím i tohle. Tohle mi připomíná tu cestu v Amnézii v té palírně. A taky jsem sebral odvahu v Amnézii a zkusil jsem jít jakoby, jak tam přešel, jo? Jak jsme došli do té palírny, vychrstli tam tu kyselinu a jak tam přešel ten zombík, tak pak jsem sebral odvahu na svém druhém účtu v té Amnézii tam a vydal jsem se za ním. On na vás nebude útočit. Když za ním půjdete, je to i v něčím videu na YouTube, jsem taky koukal. Když se za ním vydáte, tak on se tam zastaví u dveří, u nich se zasekne, pak zmizí, rozplyne se. Takže ten je jenom prostě přelud. Koukal jsem taky na Amnesia Wiki a tam jsou vyloženě nějaký zombíci určený jako přeludy. Nějaký, že na vás útočí. Tak ty, co na vás útočí, jednoho jsme už úspěšně minuli. A jiný zbytek všechno byly přeludy, ke kterým kdybychom se rozběhli. Ne, dva jsme už minuli, jeden by nás taky útočil. To byl ten první střet, jak jsem se tam koukal, jak jsem říkal, že se na nás kouká, ne, tak to se na nás nekouká. Hleďte se, máme problém. Všechnu vodu jsem zazdíval, no a najednou zjišťuju, že je docela potřebná. Tak co my s tím uděláme? Podíváme se tu po nějakým zdroji vody. Slyším tě, Endermané. A to jsme nehledali ani minutu. Ty vole. Endermané. Další. Hotové sídlo Endermanů. Ale já vím, že když si jich nebudu všímat, tak jsou neškodný. Hej, ale můžeme ho polejt vodou. OK, já jsem teda hlavně chtěl zalejt tu lávu tady, jo, abychom si rozuměli, ale tak. Dojdeme normálně pěšky, nebo běžíme, on ten běh hodně spotřebovává jídlo. Ty vole, viděli jste to? Jenom jsem odstranil lávu, tak už tam na mě čekal. Hajzl. To jsou hajzly ty zombíci, co? Viděli jste to teďkon? On obecně, dřív by tam prostě skočil a schořel by, teďka ta umělá inteligence šla hodně nahoru. Ty vole. Musí to takhle být. Tak. Co to je tady? Kytka v podzemí, seriózně? No a já jsem se zase vychýlil ze své původní trasy a jdu si někam sem, tyjo. Taky se nekoukám na hodiny, já nevím, kolik už to mám, to může mít... Netuším, kolik to je kam má. To je jedno, točíme dál, v nejhorším to video prostě předělím, to není žádný problém ho předělit. Aspoň budu mít víc předtím začeno dopředu.
Hele, podzemní jezírko. A to jsem pro tu vodu musel chodit tak daleko. Tak, co bych... No, luk vyndáme. Dáme si sem hlínu. Vykopeme železo. Tohle to není nejlepší nápad. I když tak vysokou se láva asi vyskytuje s nižší pravděpodobností než hned na těch 11, na kterých jsme teď. Vidíte? Já věděl, že to je 11. To jsem se sem ani nemusel koukat do toho. Je to 11. Ale jo, hele, už máme takový ty suroviny, prostě jako je redstone a tak, lapis. Sice jich máme sakramentsky málo, ale máme a i to se počítá. No. Takže ve finále jsme to těžili zbytečně. Pozbíráme to železo, tady tu iron ore, tohle taky. A razíme. Vyrazíme původním směrem. No a už nemáme jídlo, tak bychom si měli dávat pořádného majzla. Budeme bojovat jen v nejnutnějších případech. Budeme běhat jen v nejnutnějším případě nouze. Boji se vyhneme, budeme se chovat jako v amnézii, před nepřáteli se budeme schovávat a budeme čekat, až se despawnujou, abychom maximálně ušetřili jaksi svůj hlad. No jinak jeden kamarád mi říkal, jako on teda moc nemá rád Minecraft, ale říkal, že kolikrát se na moje videa i z Minecraftu koukne, že prej tam docela, že se to dá poslouchat ty moje keci a tak, takže i pár dalších lidí jako říkal, že třeba Minecraft vůbec neznali, čemu jsem se už v dnešní době divil. A koukají na moje videa, že je jako upoutali nějak, ale jestli mě jenom třeba nechtěli potěšit, což si spíš myslím, jestli ne, tak je to milý, ale to je jedno. Já jsem už tak navyklý běhat, že prostě já běhám, že mi najednou přijde strašně pomalá ta chůze. Ale tady je to slepý, já se těším. Jo, je to tu slepý, konečně nějaká jeskyně, která má systém. Ne zase další rozbočující se na... Prostě na stokrát. Tisíce odboček, tisíce všeho. Tak, to bychom měli. Hej, ale víte, co my můžeme udělat? My máme tady červený houby. Tam někde byly hnědý houby. My si můžeme tu potravu vyrobit. Což podle mě nezní až tak špatně. Když už jsme na té velké těžbě, tak proč si rovnou i nezačít vyrábět potravu, že? Přiděláme torčky, nebudeme se s tím dělat nějak. Už určitě natáčím díl než půl hodiny, to mě je jasný, já jsem si dal takový limit, jakože ta půl hodina je tak akorát, jo, ale tak to dotočím, že budu natáčet hodinu a pak to rozdělím na dva půl hodináky, ono je to jedno. Tak, vykopali jsme toto uhlí. Vykopeme toto uhlí, protože uhlí nikdy není dost. Taky jsem přemýšlel, že zase rozjedeme s Drogonem tu naší multiplayerovou sérii. A možná ten náš server ještě někde mám, jestli ne, tak smůla, no, tak bychom začali. Odznova, ono je to docela sranda, vždycky takhle od začátku. On teďka říkal teda, že jako jeho počítač už Minecraft moc nezvládá. On má jenom takový starý Pentium dvojjádrový a grafiku v tom má teda GTX 660 Ti, ale ten procesor jí brzdí, takže pracuje tak na úrovni nějaký GT 820 možná. A říkal právě, že teďka Minecraft 1.8 jako že mu blbnul už
Že mu už je blbnul nějak. Prostě říkal, že už potřebuje nový počítač, že on ho bude mít k Vánocům, tak uvidíme, si to nějak rozjedem. Slyším zombie. Vidím zlato. Tak si pro něj dojdem. Potom. No ale já už fakt jako začínám mít hlad, hele, to by se mělo řešit. Začínají nám docházet torče. 16, tak to vyřešíme. To jako rázem vyřešíme, jo, někde tu položíme takhle dvě torče, ať se zbavíme těch dvou přebytečných. Jo, jeden problém vyřešen, ale... Zlato si samozřejmě vezmem, jo, nezapomněl jsem na něj, vidím ho. Redstone taky, zatím ho potřebujeme. Ovšem jednou, určitě si to, nebo já si to pamatuju, jednou mi byl redstone osudným. Tak od té doby si na něj dávám pořádnýho majzla. Ho vykopnem. Tak, jdeme. Jdeme do toho, pokusíme se bleskově najít to místo, kde jsem viděl ty houby. Jestli ho nenajdem, tak to tu můžeme odpískat. Jasně, můžu si přepnout na peaceful, ale to dělají jenom noobové. Někdy, já to někdy dělám taky, teda jako jo, a takhle. V tomhle našem primárním světě se mi nechce, když tak řeknu tu hru podvádět, jo. Koukneme se, jestli by se na nás náhodou neusmálo štěstí a nebyly tu houby. Ale asi ne. Ne, usmál se tu na nás creeper, teda on se nesměje, on dělá pravý opak smíchu, jo. On má tu hubu ještě takovou, jo, takovou úplně směrem dolů. Ale on nás nevidí, on nás nevidí. Lol, on nás neviděl. Já vím, že je tu obrovský ložisko uhlí, ale teď na to není čas. Musíme buď to najít to ložisko hub, a jestli ho nenajdeme, já vím, že houby, prostě najít to houbařiště, a jestli ho nenajdem, tak to tu můžem odpískat, ale já myslím, že vím, kde bylo, že to tu bylo takhle nahoru. Odsaď jsme přišli. No a někde tady, tak můžeme začít hledat. Tak, vidím ložiska želez. Bohužel ty teď... A kurva, to jsem si nadběh. Dobrý, tak jo. Pojďte hoší. A nebo můžeme udělat to, co jsem dělával taky někdy, že prostě vykopem takhle se až na povrch. Tam se pokusíme najít nějaký suroviny. Pak jsem zase za hrabem. Skeleton. Jsem přemýšlel, říkal, jestli mám utíkat, nebo jestli mám bojovat, tak jsem zvolil boj. Jak vidím, zvolil jsem dobře. Ale tady už ten boj fakt volit nebudu. Bohužel asi nemám na výběr. No ještě, že máme to brnko. No, uděláme přesně to, co jsem říkal, že jsem dřív dělával. Uděláme si takto prostě schody do vzduchu. Bude to asi chvíli trvat, než to vykopeme, nicméně výsledek za to stojí. Já vím, že se nemá kopat přímo nad sebe, ale v takovéto situaci nemáte moc na výběr. Bez tak bychom se asi jinak ven nedostali. Hlavně si nějak nezacpávejte cestu jako pod sebe, když už teda skopete nad sebe, jo, to je.
ten štěrk mi leze krkem. Tak, teďka jsme si ho odstranili tam, kde potřebujeme. No a tady ve zbytku nám vytvořil celkem pěkný stěny, tak proč ne? A když tady takhle neprojdem, tak to takhle musíme odstraňovat tu hlínu. Tenhle ten je bugnutý, tenhle ten taky a tenhle ten taky. Jak vám na bloky napadá štěrk takhle, oni to jsou na volný itemy, když řeknu, tak se bugnou. Budou vypadat, že tam jsou, ale ve skutečnosti už tam dávno nebudou. Tak, pokud si už jste tak hloupí a kopete nad sebe, tak si aspoň vždycky vykopte takhle tyhle, potom od nich odstupte a vykopte tyhle. Prostě nekopejte tam, kde zrovna jste. Aby na vás napadal nějaký štěrk nebo něco takového. Tak. Oni nejsou bugnutý. To já mám přebugnutý inventář, nebo ne přebugnutý, ale prostě plnej. Co s tím uděláme? Prostě se tu zbavíme bordelu. Bordel. Bordel. No a víc už ho tu asi není. Tak aspoň něco jsem vyhodil. Ale začíná to být fakt kritický. Pokud neseženeme rychle nový zdroj potravy, je s náma amen. Sledujte, já to položím na tu torč. Boom. A je to. Teda to mě fakt zajímá, kde se vykopem. Abych byl upřímný. Tak jsem udělal blbost, kopal jsem přímo nad sebe. OK, jo, dobrý, máme. Už jsem se lek, že jsme. No, prokopem se až úplně nahoru. A tím asi ukončíme epizodu. Ukončíme epizodu. Najdeme nějaký jídlo a vydáme se domů, nebo... Že bychom ještě pokračovali v těžbě? Já nevím, ty jeskyně jsou dost rozlehlý. Tak jako můžeme se za kdykoliv vrátit, že jo? Ale, co to nevidím, železo? Štěstí nám přeje i při kopání výtahu. Hlína, to už jsme na povrchu? Skoro. To bude už určitě povrchová hlína. Tak dobře, to šlo, musím říct, rychle. Tohle vykopem, to jsme tu zrovna nechtěli. A je noc, že jo, jak jinak. Takže ještě úplně asi nemáme od monster pokoj. Ty vole, já se lek... Tyka... Ne, ne! A přesně tohohle jsem se lek. Jak jsem viděl tu ovci, jak jsem říkal, ty vole, já se lek, že nám sem teko leze creeper, ne? A bylo tam úplně BOOM. Radšej jsem si dal peaceful. Nikdy nevíte. Ale? Jo, aha, jasný, na peaceful se nám obnoví zdravíčka. Jsme v Roofed Forestu. Tak najdem nějakou potravu, jo, asi bych si tu měl udělat nějakou věž s torčema. Nějakou otorčovanou věž. Abych věděl, že to je vstup do velkolepých... Ne, to ne, to je to nevhodné slovo. Do velkých jeskyní. Musíme zabít nějaký zvířata. Od doby, co už i ovce dávají maso. Jo, jasně, tak já... Počkejte, proč jsem byl tak blbej? A nevyházel jsem ty kobly. To mi teda někdo jako řekněte. Kůži až tolik nepotřebujeme. Teď potřebujeme maso.
Tak zase se mi nechce zabíjet jako příliš mnoho druhů zvířat, protože pak zase budu mít nějak jako nerozdělený a tak. No, zabijem tady tu krávu. Tady tu taky, hele, asi dávám na jednu ránu. Zabijem i tuhle ovci. Tak, tuhle krávu. Jsem se ohlížel, ne, protože kde je ten náš vstup do jeskyně. Tuhle ovci. Tuhle taky. Pojď, krávo. No, to by mělo zase na nějakou dobu stačit. Ještě tuhle. Vrátíme se k našemu výtahu. Tady další vstup do jeskyní koukám, ale já použiju tenhle náš uměle vytvořený. Ty vole, to je psycho tady to. Tak, jsme zpátky. jsme zpět. Tak, vytvoříme si tu asi nějaký zdi, když už máme tolik toho cobblestone, tak si náš výtah nějak zabezpečíme. Před nepříznivými vlivy. Ještě tady. Tak. Zvelebíme to tu trochu. Ty vole, já už si tu z toho dělám barák. Oni budou troje, jo. Nevadí, uděláme si tu i torčku, i česku. Tak. Vyrobíme si teda čestu nějakou. Abychom si tu mohli uložit věci pro případ nečekaného creepera. A asi bych si rovnou měl vyfotit souřadnice tady toho kvartíru, aby kdyby náhodou, tak abychom nebyli hned v hajzlu, kdybych se ztratil a nemohl bych ho najít, což bude asi. Počkejte, to, co dělám, je právě obrovská blbost. Tohle to si vezmu. Tady vypeču to maso. No, dám ho tu vypejka, to maso. No a tohle to bude asi tak teda konec tohohle dílu, no. Tak jo. Já doufám, že jste si to užili stejně jako já. Já jsem si to teda užil, hlavně tady při tom konci, že ano, jak tu ještě naznačíme, jakože tady to je. Takhle hlína s torčkou znamená prostě... To může být docela obvyklý jev, teda hlína s torčkou, ale znamená to, že jsme blízko tady tý, tady toho. Ty vole, já to jednou zaměním s tím, s dungeonem, ne? Co sem teda ale hodíme? Hodíme sem tohle. Semínka, proč jsem je nevyhodil? Vezmeme si tohle, no, tak jo. Takže já se s vámi pro tenhle díl rozloučím. Mějte se pěkně. Užívejte si života. No, a zase při dalších dílech čau.